Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete nahrávat obrazovku PlayStationu. Nejprve půjdeme do nastavení našeho PlayStationu a v nastavení se jdeme níže až na možnost sdílení a vysílání. A tady si můžeme nastavit nahrávání obrazovky. Nejprve tady najdeme na délku nahrávání a můžeme si nastavit, kolik minut chceme nahrávat. Když si to nastavíme, tak dále tady v menu vybereme možnost nastavení sdílení zvuku. A tady si můžeme povolit náš mikrofon. Takže zaškrtneme si tady zahrnout zvuk mikrofonu do videoklipů a když si to povolíme, tak v nahrávce uslyšíme náš mikrofon. V dalším kroku si otevřeme hru, kterou budeme chtít nahrávat. Když si hru otevřeme, tak na našem ovladači dvakrát klikneme na share. Následně se nám spustí nahrávání. Když budete chtít nahrávání ukončit, tak zase na ovladači stisknete dvakrát share. Pokud si budete chtít pustit nahrávku, tak stačí, když si na PlayStationu otevřete galerii, zvolíte videa a budete tam mít dostupné veškeré vaše nahrávky.